našeho playlistu. Tak jo. Losování za hájdu za přítomnosti. Ne, počkej, nech vylosovat Minska. Před na pytle. To je další, OK, Minsku. Další písnička na tebe. Dohodně mas. To je Co je U? Musíš vyšíst ty určitě do záře. Já jsou růba! Já S jako romantická. What the fuck? Yeah.
To byla skladba U. To ještě rychlejší než Žučko, jo, ty vole. Dáme tomu vole 20 vteřin, vole. Ježiš, to nevěděl. Co už, vole. Ježiš, 4, konec. Je to takový, jo. Dobře. Tak dobře, Pečo. Je to píseň pro Vincenta, ať vám to dá. Pomalý důmíček. Thank you.
Taky. Vovado. To je na tebe. Prosím. No, to je všechno. Paráda. I. A je rychle, prosím tě, jo. Je rychle, jo. On se s tím neser, ty vole. A který I? No, to se jedno. Očividně rychlý. A, rychlý. Ty vole. Zahodil paličky a šel si lehnout rovnou na stejně. Nádhera!